Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme již... Kolikátej? Již šestý díl z našeho Let's Play, z našeho hlavního účtu v Clash Royale. Tak, na dnešek jsem si tady připravil opravdu hodně velký, takový, já říkám unboxing, prostě hodně velký otevírání čestek. Dneska tady totiž máme Magical čestku, 3 gold čestky, 2 free čestky, crown čestku a dokonce turnajovou čestku z prvního místa v jednom turnamentu. Ovšem pokecáme, všechno otevřeme a jdeme na to. Tak, rozhodně jako první otevřeme teda všechny ty čestky, takže asi začneme free čestkama, potom bych dal gold čestky. Potom bych dal tournament čestku, potom crown čestku a potom magical čestku. Myslím si, že takhle by to možná šlo. Začneme teda free čestkama. Z těch si myslím, že vůbec nic nepadne nějakého zvláštního. Common a rare, škoda. Aspoň nějaký epic, kdyby padnul. Z magical česty padne 100%, to by bylo fajn. A jdeme asi teda na ty gold čestky. Tohle jsem si schromažďoval strašně dlouho, tak doufám, že aspoň něco málo mi tam padne. Hogrider, mušketýrka, šípy, dobře. Goldy, goblini, bomber, Tesla a mušketýrka, taky dobrý. Ale chtělo by to aspoň jeden epic z těch čestek. Mortar, minioni a rare kit, bomb towerka. Tu moc nepoužívám v poslední době, ale aspoň něco. No a pak tady byl vlastně turnament Bratislava Top. Já bych chtěl moc poděkovat klukům tady od nás, že mi v tom turnaji vlastně pomohli, nějak tak jako jsme si tam navzájem řekněme pomáhali. A byl to teda Cyber Dark Boy, Danny Dupro, Luki, Okan a Tomáš SK. Takže všem bych chtěl moc poděkovat za pomoc vlastně při turnamentu. Díky vám jsme se dostali až na první místo. Rozdíl pohárku byl opravdu malinkatej. Protože když se podíváte, tak tady týpek pode mnou Tommy měl 319 a jsem měl nějakých 332 a jeho deck byl opravdu neporazitelný. Jediný mám pocit Cyber Dark Boy, který útočil, tak ten byl jediný, kdo ho dokázal porazit se svým bowler deckem. Prostě nic jiného na tohle týpka nefungovalo. Já jsem na něj zkoušel útočit se dvěma deckama asi třikrát a vždycky jsem prohrál, vždycky. Protože opravdu ten měl úžasnou splash damage, to poslal jsem mu tam Hoga, dal tam bomb towerku na sedmičce, potom furt tam házel Furnaceku, za to házel Gianta se Wizardem, jakoukoliv armádu mi úplně rozbil Fireballkou nebo Minion Hordou a potom se tam ještě spawnoval za toho Gianta tady z Goblin Hatu a Barbarian Hatu. Takže jeho deck byl opravdu, byl drahej, 5-0 je opravdu hodně. Ale opravdu musím říct, že je strašně těžký. Na třetím místě byl Cyber Dark Boy, týpek od nás sklanul snad s nejvyššíma pohárama, mám pocit. Takže díky kluci, že jsme se i tak dostali do celkem dobrých příček v tomhle turnamentu. Potom byl ještě jeden turnament, to já teďka vůbec nevím, kde to zjistím, kde byli. Určitě tady někde ve zprávách, turnament. Jo, potom byl ještě turnaj Spratci Čech. Tady jsem se umístil ze 100 lidí na 9. místě, přičemž jsem byl chvílema i na 2. místě. Bohužel jsem to nakonec nedokázal a chyběla mi teda nějaká ta stovka do 2., protože jsem to tam poslední asi 3 bitvy jsem fakt jakože prohrál. Podíváme se na prvního hráče, Dr. Corbetti, jeho deck. Láva, balón, Pekka, Baby Dragon. Opravdu dobrý deck. Naštěstí jsme se teda mám pocit nesetkali, ale myslím si, že by mě rozdrtil. Tak, ještě tady donate teda, ať si získám nějaký goldy a XPčka. A jdeme teda na můj první turnament v Česku s číslem 1. Je tady potvrzený jeden epic, tak doufám, že něco padne. Goldy jsou teda, koukám jako v gold čestě. 23 tesel, mušketýrky a nějaký epic, pozor, snad nebude jenom jeden. A jeden rage, dobře, tak to bylo celkem o ničem. Jinak Myškin teďka streamuje zrovna, maxuje si ty common karty, takže já doufám, že tohle to stihnu nějak rychle dotočit a mrknu se na jeho turnaj. Pokud se povede získat nějakou jakože fakt dobrou příčku, tak určitě o tom budu mluvit i v dalším let's play a snad se to teda nějak zadaří. Tak a teď už tady máme ty nejlepší čestky a to je crown chest a magical chest, tak doufám, že padne něco normálního. Crown chestku mám strašně rád. Celkem jednoduše se sbírá, je z toho hodně goldů a jsou z toho fakt parádní karty. Tři gemy, paráda, Goblin Hat, Furnejská, Barbarian Hat, těch rare karet je strašně moc, teď musí padnout epic nebo něco.
Tak ne, no. Tak aspoň v té Magical Chestce jsou potvrzený ty hloupý epiky. Tak, hodně štěstí. 500 goldů, paráda. Mušketýrky, dobrý. Roketka. Royal Giant. Inferno Towerka. Ice Spirity. Ty epiky musí padnout. Dobře, tak Giant. Takže na legendárku to opravdu nevypadá. Aspoň doufám, že to bude nějaký dobrý epik, který používám. Goblin Barrel. Dobře, tak unboxing koukám s odpuštěním úplně vohovně. Vůbec se nezdařilo. Vůbec nepadlo to, co bych si ani tak přál. Máme teda nějaký goldy, mrkneme na moje deky. Tady bombra asi upgradovat nebudu, tady je nějaký úplně náhodný deck, který ani nepoužívám. Za 2000 goldů, co by jsem asi tak mohl upgradenout? Už dlouhou dobu se koukám po upgradeu, že bych našetřil buď na Wizarda, což teďka už nezbývá moc. A nebo mě napadlo, že bych upgradenul nějaký tady epic. Goblin Barrel jsme teďka dostali. Goblin je 8, to je furt strašně málo. Prostě s Goblin Barrelem, kde jsou goblini level 8, fakt nemá cenu ani útočit, protože to je opravdu o ničem. Freeze, další hovadina. 2000 za to, že váš freeze bude trvat o 30 vlastně setin deal. Taky. Kravina, jo. Skeleton Army nepoužívám, Baby Dragona jsem upgradenul, Rage nepoužívám, já vůbec nevím, co upgradenu, asi si počkám na Wizarda, dlouho jsem na ně šetřil, tak ho dám na tu sedmičku. Sice ho moc nepoužívám, ale tak třeba se jednou zadaří a dám ho do nějakého normálního deku. Jinak teďka si tady requestuju na Hog Ridera, protože opravdu hrozně moc chci Hog Ridera level 8. To už je totiž opravdu hodně silná karta a Hog Ridera používám ze všeho nejvíc. Mám pocit, že by to, jo, current favorite card, tady mám i Hog Ridera, takže asi takhle. Rovnou vlastně napíšeme, ať ti lidi pozdraví do videjka. Takhle nějak vůbec na to nevidím tady přes ten mikrofon. Dobrý. Zase si dáme friendly battle, potom si dáme nějaký normální attack. Uvidíme, jak se bude dařit. A mrkneme to tam, hodíme to tam. Dáme si Royal Arenu. A tak jo. A nějakýho smajlíčka. Tak tam hodíme. Mimochodem, když teďka jsem mluvil o těch smajlících, tak jsem četl, že Clash of Clans Clash of Clans, říkám to blbě, do prčic. Za prvý jsme v Clash Royale, za druhý to nebylo Clash of Clans. Supercell se rozhodl, že by vlastně dal možnost do nastavení vypnout si emotikony. Nebo emotikony, prostě tady ty emoji ve hře. Prostě tady ty smajlíky, jo, jsou neskutečně otravný, hlavně když proti vám jde hráč, který je o dva levely vyšší jak vy a ještě vás tam úplně rozdrtí a potom pošle toho smajlíka. Já osobně jsem schopný odhodit na sranosti i mobil někdy, jo. Takže to je celkem dobrý, že to přibylo. A to si představte, že ještě před nedávnou dobou Supercell psal, že vůbec nemá plány o tom, že by něco takového udělal, že se jim to nezdá úplně jako v pohodě nápad. A nakonec teda, jak vidíte, tak hráči se celkem pobouřili. No a je to tady. V příštím update už by to teda mělo být, nebo mohlo být dostupný, no. Co jsem tak četl. Tak, útočíme proti Rainbow Manovi, zatím to vypadá celkem v pořádku. Ta fireballka mě tady celkem čtve u něj, ale naštěstí to používá na Barbary a náš nejslavnější, nejoblíbenější paš je celkem času dost. Tak, počkáme si na Elík, asi půjdeme náš etek s tím, že on tam hodí zase Barbary. Tomu předejdeme a uděláme něco takovýhleho. Krása, jo, s tím freezem, s tím jsem si měl teda rozhodně počkat. Teď tam hodí zase tu princeznu. Nehodí, zřejmě nemá Elík. Staví kolektor. Tak dobře, tak já ho taky postavím. Kolik mu zbývá? Nějakých 1125 HPček, dobře. Mně teďka vlastně došlo, proč já celou dobu na to nekoukám ve full screen. Já se tady pouštím na Bluestacksech na malém okýnku a vůbec jsem to nějak neřešil. Jinak, takový menší tip, když na to tak koukám. Když pošlete Hoga a pošlete ho proti Infernu. Rozhodně, opravdu vůbec se ani nepokoušejte tam dávat zep. Jo, v tomhle případě můžu, protože, no tak dobře, tady mi to zastavil. Ale v jeho případě tam prostě ani nebyla téměř šance, že by mě to nějak zastavil, jo. Takže to bylo zbytečný. Doufám, že nepošle Hoga, to by mě... Dobrý, načetl se mi tam Infernu. Archerky dostali. Jak vidíte zase, zastavil si to zepem.
A stejně ten hok chcípne. Podle mě jsou to naprosto zbytečně vyplácaný dva elíky, který můžete použít úplně nádherně někde jinde. Staví kolektor. Náš čas přichází s tím, že on sem hodí Inferno. Nehodí, dobře. Dobře, nepřihodil Inferno. Šup, hop, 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 pojď, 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 Hograjdře, pojď, pojď, pojď. Ty jo, ale ty goblini, to jsou svině. C, ale už ho zničím. Stačí Fireballka a Zep a je po něm, takže ten už asi ví, že se blíží jeho konec, pomalu, ale jistě. Co? Co? Co se děje? Co? Já nevím, jestli jsem to natočil, ale... Tak, dobře, Fireballku jsem nepoužil, přičemž on má Inferno. Jo, to bylo hodně dobře zahraný, jo, dobře, snaží se, hra se mě tady zřejmě snaží vytrolit, protože to jsou teda, to se mi teda laglo hodně pěkně, přitom ve Wi-Fi problém nebyl, to jako nevím, co si tady na mě zase kdo zkouší. Přistavíme kolektor pro jistotu, no a tohle z toho... Ten to dobře dorovnal. A tohle z toho už je good game. Musím říct, že tohle to bylo dost těsný. Red Bull mě v turnaji porazil, v tom spratci check, který jsem vám ukazoval. A spadl jsem, on byl někde na nějakých 100 pohárech, já jsem měl nějakých 400 pohárků. A prohrál jsem a spadl jsem asi o 50 pohárů. A z druhé příčky jsem se posudil asi na 10. nebo na 15. To bylo, to byl celkem mazec, musím říct. No a jdeme teda na nějaký ty multiplayer bitvy, jdeme tady proti Luizovi z Expression X Style. Jo, dobře jsem to přečet. A uvidíme, jak se zadaří. Je, láva, tak ten... Láva deky většinou se nedokážou ubránit proti... nedokážou ubránit proti tady těm ground troopům, přičemž on celkem v pohodě. Já teďka nevím, jestli se měl vůbec zepovat ty miniony tam, doufám, že nemá zep. Dobře. Máze. Aha. Dobrý. To by mi ubral opravdu hodně života na té towerce. Zase, v tuhle tu chvíli už bych si to úplně nejradši smazal a prostě absolutně ignoroval to, co on posílá, protože v člověku to opravdu zbuzuje v případě agresivitu. Takovou menší. Tak, mini peka. A co pak on s ním chce dělat? Dobře. Tak dobře, tak to je v pořádku. Ne? Dobře jsem to ubránil. Ani ten Fire Spirit nestihl dát ránu. Tak to je dobrý. Čím velmi to může zastavit? Má Barbary? On tam hodí ty miniony. Hele, tak teď se dívejte. Šup, minioni padnou. Ten týpek má úplně všechno. Šetří si miniony proti mýmu Infernu, to je úplně jasný s tím, že on má Zep, takže archerky mám připravený, Zep taky. Podbouchnu miniony a lávu snad dokážu nějakým způsobem. On má tu fireballku. Do pytle, on mi tam zničí ty miniony. Dobře, postavíme kolektor. Valkýrie? Dobře, to je konec. Já tam hodím bubliny za... Dobře, tak jo. Good game, tohle je opravdu konec, tohle tomuhle už nezabráním, ani kdybych opravdu moc chtěl. Šup Inferno na Inferno. Vůbec nepomohlo. Zase. Týpek má leg... Tady. Nechci, aby mi sundal i druhou taverku, to jako nesundá, ale stejně. Krásná fireballka. Z těch emotikonů opravdu jednou mi dojde trpělivost a prostě... Už se mnou nebude řeč. 32 pohárku minus, dobře. Já se momentálně se o žádnou arénu nějak nesnažím, ale tak přece jenom. Dáme si teda poslední etek dnešního večera, odpoledne. A... Potom ještě mrkneme do chatu, pozdravil. Mám stavět ten kolektor, nebo je to riskantní? Hele, mám fireballku, mám zep, takže... Tak s tímhle jsem vůbec nepočítal. Přičemž já udělám tohle a teď tohle.
nejjednodušší věc, kterou můžete... Ty, on to stihl, ten Sparky. Ty brďo. Nejjednodušší věc, jak se zbavit Sparkyho. Nemá Elík? To vypadá... Jo. To vypadá na dražší deck. Archerky snad zvládnou minion hordu. Tam by neměl být problém. Jedna archerka většinou přežívá, když útočí minion horda. A tak tentokrát přežili dvě. Výborně. Malinko prohráváme se pojím tam, ale to vůbec nevadí, protože tady v momentální chvíli, teďka, máme dva kolektory, což je opravdu velká výhoda. Protože elixír to je vlastně nejdůležitější. Když umíte zacházet s elixírem, tak prostě to jste na tom úplně nejlíp. On pošle miniony. Ne! Ne! Ježiš, ten Zep tam vůbec být neměl. Já bych mu tu towerku úplně zničil, kdybych se trefil. Co teď? Nemůžu mu to přece zastavit. Dobrý, tak to vyšlo. Kdybych ten jeden barbar chcípl taky, tak mám po towerce. Dobře, let's try this. Minioni, jasně. Jsem připravený. On taky, dobře. Tak jo. Doufám, že to ničím nepoustí tady. Kdyby měl Hogridera, bylo by to horší. Staví, jo? Dobře, tak taky postavíme. Taky postavíme. 500 pointů, já si myslím, že tato bitva vypadá hodně dobře. On má Mirror? Jo, on má Mirror. To je svině. On ještě neví o mým Infernu, že jo? Krása. Jedna towerka dole. A jde se stavět Inferno. Minion hrdy se zbavil. Jo, on má toho Sparkyho, tam by neměl být problém vůbec. Vůbec žádný problém. Krása, už si tam usmíval malinko, protože jsem se, že Sparky to stihne. Nestihne, jej. Proč jde proti Infernu? Ta minion horda byla dost ubohá, teda abych řekl pravdu. Tak teď se mu zase vysněme mi, přesně to, co jsem psal, že nenávidím, se mu teďka udělal, no. Ale opravdu, vždycky, když je někdo na té straně, jako jsem byl teďka já, tak si prostě musí trošku zaprovokovat. Což na jednu stranu chápu, když jsem na té druhé straně, na jaký vlastně straně byl teďka sakra on, tak to taky nebylo úplně nejlepší. Tak, mrkneme, kdo zdravil. Hi YouTube, Gamaty, Janko, Ogi, máš nikdy v plánu dát to Clash Royale video na YouTube? Jo, asi jo, proč ne? Turnament myšky na jméno Twitch, heslo Giant Chest. Výborně, Gorkáčiku, děkuju, to jsem přesně potřeboval. Rovnou zajdeme k Myškinovi. Jakže se ten jmenovalo, ten turnament? Doufám, že to stihnem. Twitch.tv lomeno Myškino, dobře. Twitch.tv sakra lomeno Myškino. Tyjo, zasraný Bluestacks, opravdu, fakt že jo. Sakra, jsem to napsal blbě za prvý. A za druhý... Aha, dobře. Jo, já to stihnu. Oši, stihneme to. Jsem zvědavý, jak je tady ten turnaj dlouhej. 11 minut, začíná to za 11 minut. Podíváme se, můžu se tady dozvědět, jak je dlouhej? 1 hodinka, paráda. Tak vydržte palce. Případně pokud se tady, jak jsem říkal, zadaří, tak něco z toho natočím. Já se tady jdu připravit na turnament, tohle by bylo teda z toho videjka všechno. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se teda na vás těším zase u další videjka, mějte se krásně a šus! Yeah.